Čau lidi, já vás vítám u finální epizody naší série na hru Resident Evil 2 ve virtuální realitě. Já to vidím tak, že dneska, teďkon, úplně dohrajeme Leonka a pak se vrhneme na Claire. Ale je tady jeden problém. Našli jsme ten circuit breaker, nebo jak se to jmenuje, signál modulátor. Jenomže on je jeden, přece úplně na začátku na recepci. Takže já se tam teďkon vydám. Já se tam teďkon vydám, protože tady nechci prostě nic nechat, když už. A já vůbec nevím, co tam je. Jo, takže... podíváme se tam, pak půjdeme zpátky ke kytkám. No a dojedeme prostě tuhle tu hru, no. Jo, výtah tady je, ale na to potřebujeme ještě třetí vlastně upgrade. Tak. Sorry lidi za malý střížek, já jsem kontroloval, jestli jako vůbec natáčím. To je docela důležitý vždycky jako vědět. OK, takže tady jsou klasický zombáci, ty nás vůbec nezajímají. Tady by měl být taky jeden, který snad ale bude ležet. No, on když tak určitě nemá odznáček. MUF. Aspoň si zkusíme, jak to funguje, tato věc. Vůbec netuším. Jo, MUF. Jo, tady je hip pouch. Že nevylezeš. Dobrý, nevyleze. Tak. Tak tady byl celou dobu poslední hip pouch. Tak to máme rakuna. Problém ale je, že jeden jsme nechali ve stokách. A to je čistě kvůli tomu, že jsem měl jenom Deagla. Venlis Note. I will not die. Poslední věta, I will. No, tak se ti to splnilo, hochu. Něco dalšího? Ne. Ale za ten hip pouch, lidi, za ten blbej hip pouch to prostě stálo. Neříkejte, že ne. Jo, ono jako dvě další prostě místa v inventu. Kvůli tomu jsem se teda rád vrátil. Já jsem vůbec nevěděl, že to tady je. To jako, to přiznám. To přiznám rád, ale když už jsme tady, tak si to pro jistotu savenem. A já si myslím, že nic víc jako nepotřebuju teďko momentálně. Tak. Já nemůžu úplně sprintovat, protože kdybych úplně sprintoval, tak uvidíte takovýto škubáníčko. No a ono je vidět stejně, takže ono je to asi úplně jedno. Já už to jako víc snižovat nebudu, protože to už by bylo úplně katastrofální. Tohle to se docela dá, ta grafika, jo? Ale kdybych to snížil ještě víc, tak už je to takový... jako... ono je, já to samozřejmě vidím hůř, jo? Než vy to vidíte teďkon to video. Jo, je to o trošku hůř, což je samozřejmě vždycky blbý, že jo? Tak. My budeme chtít jít přesně... no, ale my můžeme jít i tudy. Tady sice nemáme ještě trojku, ale vemeš ten plamenomet, děkuju, ale tady by měly být právě kořenáči. Přesně tak.
Tak se ukaž. Zbavíme se jich prostě rovnou. Dobrý. Tak kořenáči jsou vyřešený. Jako z té první osoby to vypadá docela hezky, ne? Že ne? Tak. A my teďkon budeme potřebovat ten druhý kód, který je na této trofeji. Tak. Ne? Tady ze spod. Takže 2L, 1, velký malej, velká 1. Já jsem to úplně zapomněl. No, ale jako úplně totál, jako. Tak, 2L, 1, velký malej, velký 1. Tak, 2L. Jedna. Malej velkej, velký 1. Do prdele. 2L. Malý 1. No tak to je velkej malej a velký 1. Dobrý. Uf. Tak to splnilo účel. To máme hnedka místo v inventu. To je super. Tak, jo, a on znova ožije, i když ho sejmem, jo? To jsem třeba vůbec netušil. To jsem jako vůbec nevěděl. Tak, to už by vám mělo dát co pro to. Dobrý. Bude tady někdo? Tady budeme testovat drogy. Tak, velký gunpowder. To je dobrý. To se mi líbí. Ty se mi zase moc nelíbíš. Ono jako vždycky, když vidíte nějakou mrtvolu v hazmacujtu, tak to není jako dobrý znamení, jo? Já to chci vidět, co to je. Leone. Tak. Jo, to je návod k tomu. Ale, jo, tady samozřejmě ještě něco bude. To nás ale momentálně vůbec nezajímá, protože my půjdeme sem, tady flákneme nádobku. No, to je teda bomba. To je teda super. To bude přes čáru, ty vole. Já to mám skoro všechno v jedný, ty vole, to není dobrý, jako. To jako není vůbec dobrý. Já tam potřebuju ještě ulejt. Ne přilejt. A teďko nejspíš to uděláme. Ne. Takhle. Prohodíme tyhle. Jo. Dobrý. No ty vole. Ty vole, to zabralo času. Dobrý. Tak tohle to bychom měli. To je super, to je paráda. A teď s tím musíme někam do hajzlu, že jo?
Jsou mrtví, že ano? Tady už není jiná cesta. Tady musí být někde ještě na ten signál, co? Tady musí být ještě něco. Musím přece nějak tady... Není to tady? Serverovna, ale tu otevřeme sakra jak, tyjo. Jo, já jsem to tady mohl použít celou dobu. Tak, máme murf. Musíme dát dohromady murfa. Murf? No tak. No tak. Takový kousek, ty vole. Je to tam? Je to tam? Máme murfa. Tak. Hele, tady je zombák. Celou dobu je tady zombák. No. Nechci to vysvětlit, prosím tě. Tak. Co máme tady? Tady budou určitě nějaký goodies, že ano. Třeba klasický černý gunpowder by tady byl super. Ale zatím to vypadá tak, že si mám spíš jako nasrat, že? Tomuhle tomu taky se mi nechce věřit. Dobře. Jo, nějaký čteníčko. To mě moc jako neinteresuje zrovna. Najdeme tady něco hezkýho. No, asi tady bude kosa pěkná, no. Asi tady bude kosa, ale to je z toho důvodu, že my to tady musíme zmrazit. Aspoň, že tady není puzzlík. Já už těch puzzlíků mám docela plnou prdel, jako. Super. O, je to tady. Gunpowder. Super. To jsem přesně potřeboval. Nakombinovat s tímhle. Jo, já mám těch nábojů do toho lightningovka, tyjo, normálně tři prdele, tyjo. A tady je to všechno. Takže můžeme jít do serverovny. Jo, Leone, chápu, že ti je asi zima. Mně by tady taky byla asi kosa. Nebudu lhát. Tak. OK. No, zůstaň tady, jo? Nedělej, prosím tě.
Tak. Co tady? Žlutý gunpowder. Děkuju. Asi bych mohl nakombinovat ty kulky, co? Když už na to koukám. Abych tady měl to volné místo. Tak. Jo, tady je sejvíček. Sejvík. Tak to jo. Co si vemem? Tam to furt budu potřebovat. Ale nechce se mi brát ty jo, zároveň ještě broka, protože to mám potom plno, že jo? To mám úplně plný inventář, když to udělám. Mám tady žlutý gunpowder, ale tak víte co, když už to takhle jedem. Tak můžu udělat teda náboje do magnumu a mám jich prostě, já bych řekl, že 27 nábojů jako do toho je docela jako overkill, ale budíš. Uložíme to. A co tady vlastně? Jo, tady je ještě, tady jsem nechal ty vole, fuel? Hele, nemůžu ho náhodou přebít? Můžu. Tak, a mám hnedka víc místa. A ono se tohleto zkombinuje automaticky. No hele, asi jsem byl hodnej, tyjo. Tady ještě něco je, ty vole. Jo, kudla. Ještě? Já nevím, jestli chci dvě kudly. Já mám jako dva nejdy, dva fleše. Máme si to bokem pěkně. Tady můžeme mít nějaký ztráty a nálezy, takže pohoda. A my půjdeme momentálně, jo, my půjdeme za kytičkama. Já to vezmu, tyjo, asi potom, po tom žebříku. No, vemu to po tom žebříku, no. Jo, tak oni furt budou ožívat. Furt dokola. No, pojď. Hele, ale jako uhoř, jo? Serem na to. Prostě jdem. Prostě jdem. Tak. A my tady dáme náš solution. Dispensing solution now. Tak, paráda. Tak, sorry lidi za střížek. Já jsem se trošku snažil vypnout zbytečné věci, co jsem tady měl. Z toho důvodu, aby se to nějak jako přestalo trošku sekat. Hele, a vypadá, že to možná zafungovalo. Jasné, na... Nakombíme. Oh shit. Uhoř. Ty vole. Tak, už je po něm. Jebem na něj, musíme jít. Tak, jdeme do lobby. Do hajzlu. No pojď. Super. Tak, tady si můžeme přečíst dneska keci. Jo, tady mluví o špionech, že jich tady měli docela dost. A do West Area se díky tomu zpřísnil přístup. Tak, a jsme v lobby.
Jsme v lobby, paráda. Tak. 200. Hele, já si myslím, že klidně asi jako doplníme. Těle těch 20 si tady prostě hodím, no, a tady mám víc místa. Vemu si ještě broku. No, abych to měl hezky, jo, seřazený, tak to uděláme na... Já si tady pohraju, ať je to hezký. Tak, náboje. Sem. To dáme dolů. Tohle to budu ještě potřebovat. Shotgun shells, to je taky možná dobrý vytáhnout. Tady si dáme heal. Ten nám možná stačí jenom jeden zatím. No, ale vytáhneme si ještě další, když už jsme teda u toho. A teď. Tohle to sem. To bude potřeba. A já si myslím, že jako hotovo. Jo, že klidně takhle jako prasácky to vzít můžu. OK. Tak to uložíme. No. A my teďkon půjdeme vlastně přes lobby. No počkat. Já jsem něco nechal tady na těch schodech. Očividně jo. Očividně jsem tady něco nechal. Očividně jsem tady něco nechal, nějaký loot. Tak na ten seru. S těma letěma sráčema se tady moc jako zabývat nebudu. Na ty seru. To jsem zbytečně ztrácel jenom munici. Ale my půjdeme přes lobby. No, přes lobby. Jdeme prostě dál. Tady. Tady si to užijem. Tady si to užijem, protože nás čekají dohromady dva boss fighty, jako jo. A nebude to taková prdel. Nebude to taková prdel, jak si možná myslíte. Administrátor. No dobře. Tak jako admin ještě nejsem. Já jsem chtěl vlastně do broky, co? Když tak vystřílet ty dva náboje. Tak si vezmeme tu broku. O, videokazeta. Nakombinujeme nejdy. Tak, tady máme bednu. A tohle to by měla být ta poslední hovadina na signál, co? OK, OSS. No. OK, to je ono. OSS. Hodíme to sem. Už je to všechno? Jo, výborně. Už je to všechno. Paráda. Parádička, takže máme jedno další volné místo. A co najdeme tady hezkýho? Tady je furt nějaký, jo, my si vlastně můžeme pustit tu kazetu a to sebou netáhnu. Zbytečně. Tady jsou ještě nějaký Birkinovy zprávy, Birkinovy mailíky. Dobrý. A pustíme si tu kazetu.
Eyes on the G-Virus. Dr. Birkin, you come along with us quietly. You think I didn't know you were coming? This is my life's work. I'm not handing over anything. We have our orders, Dr. Birkin. I'll ask you one more time. Hold your fire! What the fuck were you thinking? Our orders were to bring him in alive! We're in, sir. But we had a snafu. Target resisted. We had to take him out. That's correct, sir. Roger that. Just the samples, then. Let's move. So those were G samples. Úžasný. Takže Alpha Team měl G samples u sebe. Bomba. To jsme jako moc vidět nechtěli. Ale já už se tady normálně vykašlu na ten plamenomet. Mě to nebaví. Mě to jako nebaví, protože já si myslím, že ještě rychleji jsem schopný vyřídit ty botaniky, dejme tomu. Tak jsem schopný je vyřídit rychlejc prostě pistolkou, jo, jako Matildou regulárně. Tak, dvě léčení. To je, kdybych náhodou našel nějaký itemy ještě, tak mám krásně volný místo. A CVček tady nebyl? Ne? Hele, ale tady furt svítí nějaký jako vykřičník. Jako by tady ještě něco mělo být, jo. Jo, ale já tady prostě už vůbec nic jako nevidím. Jo, ono to je tím, že my musíme jít taky dál, že jo. A je tady navíc kytka. Je tady navíc kytička. Ho, yellow gunpowder, super. To už smrdí nějakou prasárnou. Všechno? Všechno. Sprcha. To už si za chvilku musím dát. Sprcha by docela bodla. Tak jo, jdeme si teda pro Gčko. Pokud teda jako mi to hra dovolí. Pevně věřím, že jo. Jo, ale tady už jsou nějaký pokusy. Docela fujky fuj, jo. To je docela jako hnus. Ještě ty očíčka, furt voka někde, jako. Furt někde v oči. Ale já přece mám problém s nábojem a dobroky. Že jo. Ale do Matildy by to bylo lepší. Ale uděláme to teda takhle. Uděláme to prostě dobroky. Jo, jako prostě broka. Teď si myslím, že jsem docela set. Tady je navíc další gunpowder. Další červená kytka. Safe a tohleto. Hele, já si myslím, že tyhle ty hovadiny už prostě naflákám do bedny. Jo. Dva healy si myslím, že by nám pak jako měly stačit, jo, jako na boss fight. Když tak to tady máme prostě uložený. Tak co horšího se může stát, než kdybych to jako totálně dojebal. Jo. That was easy. All right. Now back to Ada. Jo, jasné. Jen si to ještě jednou uložíme pro jistotu. Tak. Není tady komp, ve kterém něco je? Research diary. Ale jo, tady je zase nějaký čteníčko.
číst to všechno nebudu, to zbytečně jako tady strávíme mraky času. Já se radši podívám, jestli jsem tady něco nenechal a prej ne, tak... Tak prostě jdeme. No. A je to tady. Zase ten samej. Jenom bude ochlup. Ošklivější, silnější a větší. Tell me you weren't involved in this. Yes. But we never meant for this to happen. Then tell me everything. Right from the start. Jo, jo. No tak. Normálně. Pohled, prosím. No jo, myslel si, že se tím zachrání. Jako s tím způsobem, jo? Wow. Pak, to jsem vůbec nechtěl. Jdi, Leone! Leone! Neser se s tím prostě. Jo, on chce házet, tak to ti nedaruju, ochu. To ti nedaruju. Náboje. Super. Tak, ale my půjdeme Lightning Hawka, když už. Wow. Oko? Tak a hrudník, pojď. 3, 4. Dobrý. Tak a přemístit se. Rychle se přemístit. Dostal jako svině teďkon. Tak. Ne? Oh. Plašeríno. Ne. Ne? Tady toho je, ty vole? Pleš? Paráda? Náboje do magnumu. Do pistole. Ne. Ty vole, on mě trefil. Tak. Dáme si toto. Dobrý. Ne. Pohoda.
Musím ho nějak... Já teďko musím juknout. To je blbý, u mě trefí tímhletím. Přesně tak, u mě tím teďko prostě trefí. A ještě jsem v ohni. Mhm. Dobrý? Ne. Já ho musím dozad nějak dát. Tak. Čtyři. To muselo stačit nějak. Teď se nasral. Přirozeně. Kam jde? Jo, tak to ne, tohleto, fu. Tohle to ne, teď už má jenom... Jo? Ending? No paráda. Paráda. Tak ten dojel. Bomba. Ty vole. No jako bylo to stejně docela dost jako složitý, ne? Že ne, jako. Tak, nic. Tady máme, ty vole, tady je nábojů do pistole. To normálně, jo, já už to nemůžu ani přebít. My tady prostě zůstaneme mraky nábojů. Jo, jasně. Já to tady prostě musím jenom projít, protože tady nechci vůbec nic nechávat, jo. A teď tenhle ten loot se všechen bude hodit. To všechno prostě zužitkujem. Během tohohle toho ranu. Ještě něco tady je? No to si pište, tady ještě spray. Jo, tady je spraying. To je super, protože ten můžeme hnedka použít. Ten můžeme hnedka použít. Ať máme plný hápka. Já... Nevím, doufám, že se ten boss fight nebude sekat v záznamu, jestli ano, tak se fakticky omlouvám, ale prostě sestava do nějakých 50-60 tisíc nedokáže prostě rozjet něco takového, jo, na slušný detaily. OK, to vypadá, že to je všechno. Vypadá to tak a je to tak. Tak. Ty vole, tu máme nábojů, tu jsme ready fakt na všechno. That's supposed to mean she's not FBI. She's a mercenary. She's gonna sell it. The G virus is gonna go to the highest bidder. That's bullshit. I hope you're right. But if the G virus gets into the wrong hands. No, tak si to asi s Aidou budeme rovnou vyříkat, co? Protože tohle to neznělo moc jako věrohodně. Neznělo vůbec. Ani trošku. Všechno přebitý, ještě 8 dalších nábojů do Magnumu. Ty vole, těch nejdů, těch flashbangů. Jo, to je... To je, ty vole, úplně šílený, kolik toho jako máme. Tak, ale je tady tohle. A my tohle to přesně využijeme. My využijeme ten savíček, tu bedínku tady. Protože tohle to nechci, chci tohle to sem.
jeden Nate, hele, ten už si prostě dáme do hajzlu. Jo, já si myslím, že 6 Nadeů a Kudla je víc než prostě dost. Jo, je to víc než dost. Takže zase máme 2 hýly, kdyby náhodou. A to je asi to hlavní, ne? Co? Já bych řekl, že jo, ne? Já bych řekl, že jo. Tak. I was just thinking about you. That makes 2 of us. I was getting worried. Wow, Leone, ty vole, ty jsi jak Ježíš úplně. Way's clear. Please, tell me you got it. Oh, I got it. Já nevím, ale... Mluvit... Mluvit na tomhleto mostě není dobrý nápad, prostě. Look, I'm just doing my job. And I'm doing mine, so drop that damn gun! I'm taking you in. Hand over the sample, Leon. I don't want to hurt you. And you shoot me. But I don't think you can. Wow. Taky jste to viděli, jak Ada byla úplně někde jinde? Ale aspoň to nějaký dramatický scény udělá komický, ne? No, tak. A my jdeme do hajzlu. My jdeme prostě do hajzlu. Tak jo. Jo, ono, teďko bychom měli koukat na Leonka. Ale, wow. Ono to jako moc nejde, jo. Já když se otočím, tak mu otočí taky svoje tělo, jo. To je na tom to smutný. Ale škoda, že neví, no. Ada není mrtvá. Ono jako přesně tady v tom Residentu Evilu je vidět, že pokud nevidíte zemřít někoho, vidíte jak padá, tak je jasný, že to prostě není mrtvý. Ať už je to člověk, ať už je to prostě tyrant, zombák, cokoliv prostě. Pokud nevidíte mrtvolu, u zombíku je to relativní, ale pokud opravdu nevidíte, jak mu třeba bouchne hlava, něco takového, tak nikdy není konec. Yeah, but the whole place is coming down. Listen to me.
You need to get out. Fast. Yeah. There's a way out. We can make it. Where are you now? Claire, are you still there? Leon? Hey, Leon, you're breaking up. Forget about me. Just get out of here. Damn it. Tak. A my máme, aby jsme si to ujasnili, 10 minut na to, aby jsme, aby jsme utekli a zároveň sejmuli potom pana X. Jo, a to samo o sobě nezní jako dvakrát. Můžeme udělat víc nábojů do Magnumu? Kolik jich tady mám? Jeden high grade powder? Ten žlutej? Hele, já si ho vemu, kdyby něco, kdyby tam byl. A uděláme, když tak, kde je? Máme dvě velké léčení, to prostě musí stačit. Ale já si sebou na cestu udělám... Uděláme si štít. Uděláme si štít. Vemem si ho. Uložíme si to. Uložíme si to. A prostě jdeme. Ono samozřejmě přijde sem do prdele. Tak. Otoč se. Pohoda. Dobrý. Tři stromáci. Dobrý. Tak, další kytka. Pojď dolů, Leone. Jasně. Do prdele se vždycky... Ne vždycky, já jsem to neviděl, ale už jsem viděl, co se tady stane. Tak. OK. Duke City. Jedem. Nejedeme. Na klasickýho zombáka s repes. Pojď, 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 Leone. No tak. Kam teď? Nikam. Černokabátník furt žije, samozřejmě. On je tam docela seklej, jestli jste viděli. Jestli jste viděli, je tam docela seklej. To je ale z toho důvodu, že tady ještě máme toto, máme tady toto. Můžeme si udělat pěkně... pěkně ohromný léčení. Ono asi bude potřeba. Tak, vezmeme si toto, to je na výtah, máme plno. A? Já jsem tam nechal, ty vole, já jsem tam nechal věcí, ale tak jako na to už se repés, že jo. A tady je jenom bedna, nic jinýho. A já si myslím, že už nic víc dalšího jako asi nebudeme brát, jo, protože ono ani není moc co, já mám totiž úplně plný invent. A nechci prostě nic brát, jo. Takže asi tak, no. Prostě... Jak to bylo? S Bohem a šáteček, no. No jo, pojď. Už schodil kabát. On je jako vždycky takový ty pouliční frajeři, ne? Jak se jdou rvát a teď si sundají tílko nebo triko a jdou prostě na vás. Tak.
To je něco podobného. Ty vole, on, to je úplně hrozný, ty vole, v tom first personu. Ne. Naser si. Tak. Dobrý. Ne, ne, on už bude chargeovat prostě nějaký ataky šílený. Ano, přesně tak. Wow, ty krávo, ty vole, to bylo těsný. Já jsem se málem pochcel. Broku. Ne. No tak. Přebíj to, Leone. Tak, vedle. Džuknul jsem tě hezky. Já chci... Ty vole. Tohleto přesně chci. Wow. Ty vole. Ty jsi dostal counterattack úplně neskutečnej. To jsem dodžnul, ale budíš. Teď je to ještě menší arena tady. Tak. Zase nic, zase vedle. Musíš se víc snažit, hoku. Wow. Ada, samozřejmě. Máme akorát dvě místa. Ne. Do prdele. Tak, to bychom měli. A je to tam? Hajzl, tyjo. OK. Tak tohle to bychom měli. Jo, on ten scope tady prostě nefunguje. To je paráda. 5 minut. To je času dost. To je času dost. Ty vole, jsem viděl ty krabičky, já jsem si úplně představoval, že tam je munice. No skákej, Leone, skákej. Šup, šup. No. Can't believe I actually miss her. Máš ještě naťuklou Claire, ne? Ty vole, ze začátku. No lidi, tak to bychom měli Leonkový story, no. Přesně tak, no. Tyjo, 6 hodin 52. Hele, ale jako Bčko, to je lepší, než jsem čekal, protože konec konců je to 6 hodin 52 minut. Ale já když jsem natáčel, tak já vím, že jsem měl celkem asi zhruba 2 hodiny
i třeba zapnutou tu hru, jo, s headsetem prostě a šel jsem si třeba udělat jídlo, něco takového. Takže Bčko mě docela překvapilo, ještě když jsem dohrál pár posledních částí, prostě v podstatě od těch stok, že jo, jsem jel na Assisted Game Mode, bohužel, ale stejně jako já jsem si nevšiml, že by to byl nějaký rozdíl, jo, protože zombáci padli stejně zhruba na 4-5 headshotů prostě z pistole a likři na 4 broky z brokovnice, jo, a to je úplně to samý jako na tý standard. Takže nevím, asi víc munice jsem tady jenom dostával, to asi jo. No ale Bčko, to není ve finále špatný, ale tak lidi, máme průchod za Leonka. Já to nebudu nějak vážně ukončovat, protože ještě hodlám hrát za Claire, takže asi tak, no. My se nejspíš příště uvidíme už s Claire a rád bych věděl, napište mi do komentářů, já přemýšlím totiž, co potom, jo, točit. Udělám tu Claire, samozřejmě, a pak jestli mám jít rovnou na Resident Evil 3, anebo třeba nějakou plnou VR hru, jo, hrát třeba jako Stormland, Lone Echo, cokoliv, tak určitě dejte vědět, jo, co byste chtěli vědět. No ale lidi, tohle to byl průchod za Leonka Residentu Evil 2 ve virtuální realitě. Pokud jste se bavili, tak určitě dejte like, odběr, sdílejte, komentujte cokoliv, budu fakticky rád za všechno. A tady nahoře najdete odkaz na playlist na celou sérii a bude tam i ta Claire, až to dotočím samozřejmě. A my se uvidíme tam. Tak ještě jednou díky a mějte se. Čau.